Unisex, Magor, asi v určitých momentech pohodář. Můj vztah s rodičem. S rodinou, s celou rodinou, takhle. Nejenom s rodičem, s celou rodinou. Se sourozencem a ze všem. Blízká setkání třetího druhu. A mě by se líbilo, kdyby hrál Travolta. Momentálně ne, ale mýval jsem hady, leguány a ještě rybičky. Na svém životě miluju to, že jsem se v podstatě z ničeho trošku pohnul kepředu, aspoň v tom cestování, v přátelích, že si vážím spousty věcí, teďka spousty lidí si vážím kolem sebe. Občas je obdivuju, že vůbec to vedle mě vydrží, protože taky to se mnou není jednoduchý. Ale miluji vlastně ten život jako celek. O, to nevím, no. Asi nebejt zlej. Zbytečně na nikoho. No, asi by se něco našlo, ale doufám, že to není nic takového, že bych někomu vědomě ublížil nebo něco. Možná jsem něco vyvedl, protože těch mejdanů bylo hodně a těch excesů určitě taky. Ale vědomě jako vyloženě jedna věc mě nenapadala. Čtyř lístek. Svázaný, anebo rychlý šípy. Já jsem je měl jako dítě už svázaný vlastně v bifli. Špatný vlastnosti. Drog. Asi v tom moři s těma skalama, když jsem plaval s tím. Já měl jsem tam takový zážitek právě s delfinici, kterou jsme plavali spolu a pak ona pustila to malý delfině mezi nás a takhle jsme si to užívali měsíc každý ráno ve vodě spolu. To byl pěkný adrenalin, bylo to strašně příjemný. Kis. Kisák jsem měl krásný. Matka mě strhala, nenáviděl jsem ji úplně k smrti za to. Chtěl bych být možná trošku víc velkorysý. No, možná ty gumulatek z kůži, jo, takový ty věci jako. Ale nevím, jestli je to úchylka, mi to přijde normální. Jo. Jezdíval jsem teďka už minimálně, teď jsem fakt poctivý, že si kupuji jízdenky. Možná boty. Boty jsem si asi pořídil, drahý, jak ale neměl bych, no, ale jenom, že mě se hrodila klenba, tak jsem se nechal ukecat a opravdu ty drahý boty byly úžasný. Doufám, že svastika. No samozřejmě, když jsem na půl kunda. Mýho vztahu s rodičem. No taky mi to občas do hlavy skočí, ale myslím, že to je taková celkem hloupost. Možná první den setkání s mým bývalým přítelem, partnerem. Z propuštění Kájenka. Sportem, tak já jsem hrával házenou závodně a badminton a takovýhle věci, jako v té době to bylo všechno jinak. Asi ten badminton mě bavil, to bylo takový celkem zajímavý. Asi půjdu dál. Sem už se vracet nebudu podle těch věcí, co mi vyšly, tak už jsem v posledním domu a jestli neudělám kravinu, tak už zpátky nepůjdu, no, tak už půjdu dál. Já nevím, možná opalovací krém. Komíníkem. Nosil štěstí.